Čus píc lidi, já vás vítám u dalšího videa. Stihli jsme to do nového roku. Máme tady odvoz balíku. Máme 14.12. takže ještě nový rok není, naštěstí. Takže jsem to stihnul. Máme to jenom přejezd z Kravínu do podniku. Takže kousíček. Ale i tak to bude nějaký 10-minutový videjko, ale myslím si, že bude pěkný. Snad. Uvidíme. Každopádně musím ještě asi počkat na kolegu, nebo můžu jet asi napřed, to je úplně jedno. A asi pojedeme napřed. Přece jen pojedeme pomalinku opatrně, on nás vyžene mezi tím. Máme teda plnou fůru. Akorát doufám, že teď se tady stočím, no. Já bych měl stočit. Si můžeme pomalý povalit. Tady jsou samý dělíky, takže to tady ani nějak moc nebudu rozjíždět. Ještě když se kouknu, jak se to kymácí. Každopádně dneska byste už něco mohli i vidět, nemám to zamlžený. U vás pojede tolik jako minule. Cesty už jsou rozselený, takže to je taky lepší. Vidíme ty lastře pořádně. Bodavr. No. Říkám, teďka zase pojedeme po hladní silnici, takže to bude dobrý. Ale tady jsou samý dolíky, takže to nechci moc rozjíždět. Ale na ty hladní silnici, já nevím, těch 35 bychom zase mohli jet. Já doufám, že se vám minulé video líbilo. Co jsem koukal, tak teď by měl být den starý, vydával jsem ho včera v pondělí. Právě jak jsem v minulém videu říkal, tak že bych mohl odhrnovat, tak z toho sešlo, ale aspoň můžu takhle vozit balíky, nebo teď aspoň jedna fůra je. Takže tak no. Patrně. A ty už se počkáš, typku. A mě si pořádně nadje. Můžeme valit. Ty balíky nejsou zase tak těžké, že to jde. A říkám, vzhledem k tomu, jakou máme fůru, tak jako možná těch 35 nepojedu radši. Jako sice to je přidělaný, ale vlastně jak je to hodně vratký. Kousek, teď máme čas. Uvidíme, možná stihneme ještě jednu fůru, ale už tam zase kolega přijede mě složit.
tak taky chvilku dám. Každopádně bych vám chtěl znovu popřát hezký svátky. Pro ty, co neviděli minulý video, tak si určitě ještě na něj koukněte. Určitě budu rád za každý odběry, lajky, hlavně sdílení, aby to vidělo co nejvíc lidí ty moje videa. Takže za to hlavně budu rád, za nějakou tu podporu na kanále. Potom jsem koukal, že to má i celkem shlídnutí, za ten den to mělo nějakých 150 shlídnutí, což je krásný, si myslím. Jo, mrží se to víc. Zajímavý. Ten spray asi fakt fungoval. Tady jsem si právě dal všude spray naproti tomu, aby se to mlžilo. Pak udělá takový mapy, ale nemlží se to. Tady jsem to setřel kapesníkem a už to mlží. Vědět, že ten spray aspoň v nějaký meze funguje, no. Říkám, aspoň to přední okno, že maličko vorosený, jak mi to nevadí, ale lepší než to furt stírat. Tak, no. Jsem pro vás tady natočil další videjko. Tohle to nevím, asi zase v pondělí vydám. Nebo do pátku, záleží jak budu mít čas. Ale většinou ty videa stříhám o víkendu, už se nahrávám na ten YouTube a většinou v pondělí jsou, no. Nebo si tohle z toho video můžu nechat do zásoby, co já vím. Protože absolutně teďko nemám nic přitočenýho. Čili tohle to bude moje jediný přetočený video, protože maximálně jako jedno za týden chci dávat video. A i tak to nevychází. To je třeba jednou za 3 týdny. Zpomalíme, protože tady jsem se předtím potkal s kamionem a to úplně není dobrý. Protože když mám takovýhle náklad nestabilní. Dobrý, jenom auta. To je krása, parádička. Jo. Paráda. Si zaskáčím tady na té silnici. Teď přejedeme zase na ten nejblbější most tady v celé vesnici. Už tam asi zastavím, nebo já nevím, jestli tam budu mít volnou jízdu, ale pochybuju. Teď je celkem provoz. Zatím to vypadá volně, furt to vypadá volně, pak já jedu. No a autobus, super. Dík. To je přesně ono. Co když už si myslíš, že tam má volno, tak tam stejně něco vyjde. Hlavně já bych musel dávat, že o tom autobusu přednost, a než bych to ubrzdil, tak už stejně tam budu v té křižovatce. Nebo křižovatce, prostě už na tom mostě a vlastně jak by jeden z nás musel couvat. A když jsou ty lidi ochotní, jak jsem za to rád, no. A když můžu, tak taky takhle pouštím, ale nikdy to prostě nejde, no. Tady máme takový hodně velký sešup, tak doufám, že všechno vydrží. Že mi ty balíky nepopadají. Že tam fakt pojedu krokem. A jako nemyslelo by snad.
třemi. Tak. Krokem. Krokem. A ta vydrží. Co? O, paráda. Kolegu už aspoň máme za sebou, jak je to dobrý. S tou Fabii počkej, děkuji. Zatřeme si to. Takže by to byl nějaký zázrak, ty stěrače, ale lepší než drátem do oka, no. Budeme to skládat někde tady prej dole. Už to zase nebudu nějak moc přehánět. Paráda. Ty vleky jsem všechny skládal, já se můžete podívat na mou krásnou práci. S tou pětkou jsem ještě musel vyjíždět a zase zajíždět, tak to byl celkem oprus. A to píchnu asi tady k těm vakům, nebo to možná píchnu tady. Kdy mě nějak mohl hezky nabrat. Nebo až k těm vakům, no. Co by se tam stočil? Aspoň týmová práce, tohle z toho sakra. Tak to má být. Už člověk aspoň ukáže, jestli jo, nebo ne. A jak si zatím můžeme ukázat asi traktor zvenčí. Вышло, да? Смотри, на что видно.